Ahoj, tady Jirka mladší a Jirka starší, začíná třetí závěrečný díl našeho putování po Tchaj-wanu, ostrovu s unikátní přírodou, unikátními stavbami a především unikátní odvahou zdejších obyvatel být sami sebou nezávisle na pevninské Číně. Čeká nás zbytek nesmírně zajímavé soutězky Taroko, východní málo obydlené pobřeží ostrova spadající do hlubin Pacifiku, kam turisté moc nejezdí. Fantastické přírodní útvary a druhou část pobytu v hlavním městě, kde uvidíme sbírky statisíců kusů čínských uměleckých předmětů sbíraných čínskými císaři od neolitu až po současnost, které byly po světové válce odvezeny z Číny právě sem na Tchaj-wan. Super Tchaj-wan jiná Čína, třetí díl. Trek soutězkou Taroko třetí část, svatyně věčného jara. Potom, co jsme dnes ráno navštívili krásný vysutý most Bulovan a následně jsme se prošli s přilbami trekem Jenzikou až do Jinhen parku, už konečně sjíždíme dále dolů na východ směr Tichý oceán. Na cestě se zastavujeme ještě jednou v rámci 18-kilometrové mramorové soutězky. Tentokrát to bude jen menší trek a hlavně kolem svatyně Changchun neboli svatyně věčného jara. V těchto místech se začíná soutězka Taroko už mírně rozšiřovat. Procházíme se po původní silnici, která vedla takovou oklikou podél řeky Livu a později byl průjezd směrem dolů k Tichému oceánu nahrazen novým Changchun tunelem. Tato původní silnice procházející parkem byla prvním spojením mezi východním a západním pobřežím přes centrální pohoří a byla pro Tchaj-wan strategicky důležitá z hlediska obrany, ale také kvůli snadnější těžbě místního přírodního bohatství, hlavně dřeva. Na počest více jak 200 dělníků, kteří tu zahynuli při stavbě silnice v 50. letech, nezřídka přezdívané silnicí nekonečných tunelů, stojí na útesu nad řekou svatyně věčného jara, neboli svatyně Changchun. Památník obětem připomíná, že silnice byla vybudována z krve, potu a slz a my už sami víme, jak náročná taková stavba musela být, neboť velkým kusem silnice od jezera Slunce a Měsíce jsme projeli a za sebou máme desítky a desítky tunelů, mnohdy jsou úseky, kdy většina cesty je tu vyhloubena ve skále, cestu navíc ničí častá zemětřesení a tajfuny. Došli jsme po starém Changchun mostě až ke skále, kde začíná stezka až směrem ke svatyni. Rovněž tato je vytesána ve skále malými tunelovými průchody a dokonce i okny, jako například toto. Je krásné počasí a my si užíváme poslední chvil tajvanských hor předtím, než sjedeme do pobřežních nížin u Tichého oceánu na východě ostrova. Super Tchaj-wan jiná Čína, třetí díl. Východní pobřeží, útes Cinšej. Po 3 dnešních zastávkách v rámci soutězky Taroko nás čeká sešup k vodám největšího oceánu světa. Ústí řeky Livu je neustále širší, jedeme po levém břehu a nebudeme přejíždět krásný most Taroko Bridge, který vede na jih k hlavnímu městu tohoto okresu Hualien, ale stočíme se na sever a první zastávkou u vod Tichého oceánu, celkově dnes již 4. budou útesy Cinšej. Parkoviště, které je na mapce vlevo, jdeme směrem k oceánu na okraj útesu, cestou vidíme tunely pro vlaky, kdy v roce 2021 vykolejil vlak Taroko Express u vchodu na protilehlé straně tunelu na severní straně útesu poté, co se srazil s kamionem, který se svezl na koleje a o život přišlo přes 50 lidí. Docházíme až na okraj a pozorujeme toto krásné, ale i nebezpečné prostředí. Pobřežní nížina na východě Tchaj-wanu není zcela správné označení, jsou to mnohdy útesy, které strmě spadají do vod oceánu a vše je zapříčiněno tím, že poblíž ve vodách Pacifiku do sebe naráží filipínská a euroasijská deska a tvoří zlomovou linii a to je hlavní důvod zdejších častých a silných zemětřesení, navíc od oceánu, který omývá více jak 1/3 světa, přicházejí tajfuny. My se nacházíme spíše na té jižní části, zde vyznačuji, odkud se na útesy díváme, samotný útes bez nejvyšší hory je až 1000 metrů vysoký, je neustále bičován a erodován vodou Tichého oceánu, pláže pod ním jsou plné různých velikostí mramorových kamenů od obřích balvanů po zrnka písku.
Útesy Cimšej jsou dlouhé přes 20 kilometrů a nejvyšší zdejší hora stejného názvu se tyčí přímo z vod Tichého oceánu do výše přes 2400 metrů a tvoří nejvyšší pobřežní útes na Tajvanu a je jedním z mála útesů na světě, které vykazují tak vysoký pokles nadmořské výšky s nejstrmějším spádem do vod oceánu. Fotíme si útesy i směrem na jih, vzadu nezřetelně vidět město Hualien. Super Tajvan jiná Čína, 3. díl. Východní pobřeží, městečko Suao, pláž Nejpi. Jedeme dál na sever podél východního pobřeží Tajvanu a po útesech Cimšej, mimochodem v překladu čistá voda, nás čeká zastávka v městečku Suao. Podél pobřeží sledujeme zelené vršky, útesy, modrý oceán a dostáváme se do okresu Jilán. Z autobusku jsme si vyfotili jeden malý rybářský přístav, tato strana ostrova je málo zalidněná, dále krásný poloostrov Vušibi se zátokou a pláží Dongao. Městečko Suao se nachází v jižní části aglomerace venkovských měst v okrese Jilán, proč venkovských se dozvíme až později. Spolu s několika vesnicemi, které patří pod něj, čítá necelých 40 000 obyvatel. Město je známé svými 2 přístavy, z nichž Suao port slouží i jako tajvanská námořní základna a druhý s názvem Nanfanghao je jedním z hlavních rybářských přístavů celé země a kolem něj se budeme pohybovat. Suao je známé i svými rybářskými restauracemi a studenými prameny, které se používají jak k pití, tak i ke koupání a obsahují velké množství oxidu uhličitého. Rybářský přístav města Suao se ještě dělí na 3, přístav rybářského mola, rybářský přístav Nanfanghao a rybářský přístav Najpi a právě u něj jsme hledali místo k zaparkování, abychom u stejnojmenné pláže Najpi mohli chvíli relaxovat. Pláž Nejpi je složena jak z tmavého mořského písku, tak především suti placatých a oceánem obroušených úlomků a kamínků. Písek i kamínky nejsou bílé či zlaté, ale světle černé. Pár kamínků jsme si vzali sebou do našich vitrín, kde máme sbírku z celého světa. Poslední záběry z místa relaxu v městečku na východní straně Tajvanu, sice menším, ale významném z hlediska 2 přístavů. Super Tajvan jiná Čína, 3. díl. Hlavní město Taipei, chrám Lungšén. Odkláníme se malinko od Tichého oceánu a z města Suao nyní budeme projíždět v okrese Jilán soustavou několika srostlých v uvozovkách venkovských měst, poté zahneme na severozápad do Tajpeje. Na mapce vidíme poslední část dnešní trasy, v Tajpeji nás čeká podvečerní chrám Monzia Longsheng, na mapce Tajpeji jsou místa, která jsme už navštívili a chrám je západně od centra. Jak už jsem říkal, nejdříve projíždíme od města Suao soustavou venkovských měst srostlých dohromady, venkovských proto, že na Tajvanu se využívá každá část půdy, pokud je to možné kromě hor a tak zde ta města nebo spíše obrovské vesnice vypadají většinou tak, že kolem bytového domu jsou intenzivně obdělávaná políčka. V dáli v oceánu je vidět i známý Želví ostrov. Dojeli jsme do Tajpeje, projíždíme několika čtvrtěmi a známými místy, tady si udělali chrámek v průčelí bytového domu, pozoruji Tajvance a také si natáčím, jak žijí obyčejní obyvatelé města mimo nablýskané mrakodrapy.
Chrám Monzia Longshan je jedním z nejslavnějších starých buddhistických chrámů na Tajvanu a postaven byl v letech 1738 až 1740 a několikrát byl též přestavován kvůli zemětřesením, požárům a též kvůli americkému bombardování v roce 1945. Celý areál na mé nitro duši zapůsobil velice poklidně, chrám stále přitahuje spousty Tajvanců, zvědavců i zahraničních turistů. Dveře, trámy a sloupy jsou krásně zdobené, sochy jsou jemné a ty vyřezávané ze dřeva detailně vypracované, na mnoha místech jsou vypsány básně, verše nebo texty. Chrám Longshan není jen chrám, vyhlídková atrakce, ale také národní tajvanské dědictví, pořádají se zde různé chrámové aktivity, historické festivaly, trhy s dekorativními lampami, v okolí chrámu jsou tradiční obchody se starožitnostmi, s buddhistickými předměty a s čínskou medicínou. Super Tajvan jiná Čína, 3. díl. Hlavní město Taipei, Národní palácové muzeum. Včera jsme zakončili den prohlídkou buddhistického kláštera Monzia Longshan, po druhé noci v hotelu B v centru Tajpeje nás po snídani čeká přesun v rámci tajvanského hlavního města do Národního palácového muzea. Ranní Tajpej v září 2023, kousek od hotelu B. Autobusový přesun z hotelu B do Národního muzea vede zajímavými částmi Tajpeje, zhruba v polovině trasy vjedeme do tunelu pod městské letiště, dále potom přes zajímavě řešený most Daji Bridge přes řeku nebo kanál Keelung River, na které se pořádají každoročně závody dračích člunů. Při jízdě přes most Daji vidíme vlevo znovu Čankajškův hotel. Severně od Keelung River nás čeká ještě jeden dlouhý tunel a most Zichao, za kterým potom je oblast s množstvím středních, vyšších a vysokých škol a zde je i Národní památkové muzeum. Národní palácové muzeum je domovem světově nejlepší sbírky čínské historie a jejich artefaktů čítá kolekci mnoha set tisíc kusů čínských uměleckých děl, pro srovnání asi tolik, kolik je obyvatel Brna a Ostravy dohromady. Sbírky zahrnují předměty z 8000 let čínských dějin od neolitických dob po konec říše Čchin, to znamená začátek 20. století. Většina kolekce pochází z dob čínských císařů, kdy se sbírky shromažďovaly a rozšiřovaly, zahrnuje množství vzácných bronzů, kaligrafií, obrazů, uměleckých děl z nefritu, keramiky, knih, historických dokumentů, oděvů a okrasných předmětů.
Muzeum vzniklo původně v pekingském zakázaném městě, sbírka byla roku 1931 odvezena do Šanghaje, později do Nankingu a dále do vnitrozemí, aby nepadla do rukou Japonců. Roku 1948 v souvislosti s porážkou Čínské republiky v občanské válce byly sbírky převezeny na Tchaj-wan. Kolekce je tak rozsáhlá, že se vždy vystavují jen malé části sbírky. Teď se budu ještě věnovat 3 pokladům Národního muzea Taipei. Tento kámen byl vytesán a jednotlivé vrstvy dobarveny za dynastie Čchin z pruhovaného jaspisu a výsledkem je realisticky vypadající kámen ve tvaru kusu masa. Jedejtové zelí s hmyzem je kus jedejtu precizně a detailně vyřezaný do tvaru čínského zelí a v listech se skrývá kobylka. Maogondin je bronzová trojnožka z dob stovek let před naším letopočtem, nádoba má nejdelší nápis mezi starověkými čínskými bronzovými nápisy o 500 znacích uspořádaných do 32 řádků. Tyto sbírky by si zájemce mohl prohlížet a studovat dny až týdny, mnozí jsme se rozprchli samostatně, mě místo kdejaké vázy zaujala třeba tady tato asijská nobl dáma v klobouku a s rouškou, ale když jsem se podíval na její střevíčky, tak to byly nazouvací galoše, které máme doma do sklepa. Také jsme si dali s Frantou výborné kafíčko ve zdejší předražené kavárničce. Prohlídka Národního palácového muzea končí, jdeme zpět k autobusku. Super Tchaj-wan jiná Čína, 3. díl. Severovýchod ostrova, Jeilliu Park. Z Národního palácového muzea v Taipei odjíždíme směr severovýchod do geoparku Jeilliu, ještě 1-2 záběry Taipei z autobusu a dále už pořizujeme záběry až na východním pobřeží Tajvanu, konkrétně tento malý rybářský přístav pěkně schovaný v zátoce a též později i hezkou pláž Emerald, kde jsou i hotelové rezorty. Jsme na místě uprostřed náměstíčka, kde je velké parkoviště a jdeme na prohlídku geoparku, což je asi 1700 metrů dlouhými stvořený horou Datun, sahající do moře. Výběžek neboli mys je převážně tvořen usazenými horninami, které jsou uspořádané do vrstev o rozdílné odolnosti. V důsledku různých druhů eroze je reliéf mysu velmi členitý a pro velké množství bizarních útvarů zde byl vyhlášen geopark. Hlavními modelujícími činiteli jsou monzuny a mořské vlny, nejčlenitější jsou oblasti přiléhající k oceánu, v nejužším místě je mys spojen s pevninou pouze úzkou pískovcovou šíjí, nachází se zde také jeskyně. Některé útvary si vysloužily přezdívky, najdeme zde například Mushroom Rocks, houbovité balvany, Ginger Rocks, zázvorové balvany, mořské svíce a další. Super Tchaj-wan jiná Čína, 3. díl. Nová Taipei, městečko Jiufen. Naší dnešní předposlední zastávkou je malé městečko Jiufen a jeho rušná klikatá část, která je součástí Jiufen Old Street,
což je turistická ulička s obchody, stánky se suvenýry a občerstvením, čajovnami, restauracemi a kavárnami v čínském stylu, která turistům nabízí pohled na tradiční tchajwanský život a s krásnými výhledy na hory a moře. Je součástí Nové Tajpeje, největšího města Tajvanu, ale je v oblasti jihovýchodních hor, která je méně osídlená. Městečko, spojené s minulostí s těžbou zlata, se v posledních desetiletích proslavilo filmy a stalo se turistickou atrakcí Tajvanu. O víkendu pro obyvatele Tajpeje z cizinců jej nejvíce navštěvují Japonci. Super Tajvan jiná Čína, 3. díl. Závěr putování po Tajvanu a návrat domů. Když se ohlédnu za dnešním dnem, tak mě jistě zaujaly všechna 3 navštívená místa. Úctyhodné Národní palácové muzeum Tajvanu, turistické městečko Jiufen, ale nejvíce budu asi vzpomínat na Gielio Geopark nejen kvůli přírodním krásám, ale že jsem se tam v tom dusnu spotil, jako ještě nikde tolik ne, a když jsem viděl Kristýnu, že je na tom podobně, tak jsem se loučil s geoparkem slovy: spocený jsem jako prase, nebojte se, přijdu zase. Nyní nás čeká poslední přesun v rámci putování po Tajvanu z Jiufenu na největší tajvanské mezinárodní letiště. Postupně projíždíme Novou Tajpeji, následně hlavním městem Tajpej, abychom se dostali zpět zase do Nové Tajpeje a potom ještě více směrem západním skončíme v nejrychleji se rozvíjejícím městě Tajvanu Taoyuan, kde je situováno zmiňované letiště. Co nás zřejmě téměř všechny kolegy z naší skupiny ohromilo, byly nádherné zelené tajvanské hory a mnohakilometrová mramorová soutěska Taroko. Ještě sem přidávám mapku okruhu po Tajvanu, dnešní lokality jsem vytečkoval tmavě modrou barvou, celkem 4 díly Jižní Koreje a 3 díly Tajvanu 2023 jsou umístěny na našem YouTube kanále Jirka. Jsme na letišti, nezbytné formality, poletíme přímou linkou Taipei Praha s nástupem a výstupem 14 hodin. Po celodenních cestách nám bodlo občerstvení a hlavně sprcha, krátký relax a pak už jen vydržet dlouhý let.